zapadlý lokaci, je to takový totální zahrabaný podzemí do země, kde, který se jmenuje, myslím, Elder Sanctum, to prolezete a na konci Elder Sancta, doufám, že jsem to řekl dobře, že je to trojka, jo, Runes of Sesheron, to prolezete dozadu a je tam jediný vchod do země, do toho vlezete nebo do nějaký katakomb a na konci té mapy, která je taky obsáhlá, je prostě taková kulička, z ní vám spadne kostka. Tu kostku doběhnete do města a ona se vám automaticky, jak ji zeberete tam, objeví tady. Ta kostka funguje na základě receptu, je to prostě klasický kuchařka. Máš tady daný, co potřebuješ na to, aby ti to udělalo to, co je nadepsané. Takže když chci extrahovat nějaký legendary power, já třeba nevím, jestli zrovna slash nemám, tak hodím jenom fill, dám transmute, a zrovna tohle mám do pytle. Doufám, že tady je něco, co nemám. Tohle bych nemusel mít, ať vám to ukážu. Taky mám. Mhm. Takže teď budeme hledat item, který Ante nemá. Hound. Takhle vám to zežere a takhle se vám to objeví a rozsvítí se vám, kam se vám to přidalo. Takže vy když pak, tak se vám podíváte do toho, tak tady se to hnedka na třetí stránce vidíte, jak se vám to tady krásně rozsvítilo. Jo, pardon všichni, já jsem zapomněl, že tady mám busy, takže můžete. Další věc. Takhle to funguje s ringama, se štítama, s webkama a takové věci. Musíte to mít tady takhle vidět, aby to bylo jakoby seplý. Pro jistotu, když si nejste jistý, jestli to je seplý, se tady podívejte a pokud to máte tady, je to seplý. Takhle funguje kanajna kostka. Jak funguje Augmented Gear? Je tady na konec. Tak tady vidíte Augmentation item. Takže logicky Augmented je nějaký vylepšení nebo nějaká tady ta kombina. Vy vezmete item, musí být Ancient, je to tady napsaný, takže takovýhle item, já tam mám, a je to tady to, co máte, plus 300 strange. Hodíte ho sem, potřebujete fialový, zelený, červený nebo žlutý. Je to na základě toho, co chcete do toho přidat. Chci přidat inteligenci, chci přidat strange, chci přidat dexteritu, chci přidat vitality. Tři nejvyšší gemy, takže bych vzal takhle tyhle gemy, vzal bych tady ten, řekněme, narankovaný gem, a na základě toho, kolik mám ranků, mě to přidá tolik plus. Takže když se podíváte, já tady mám třeba plus 60 DSP rank Aldesan, což znamená 300 strange. 60 kovej takovej gem jsem tam dal, dal jsem transmute, dalo mi to 60. Kdybych tam dal 85 kovej, dá mi to víc. Tady vidíte 72 kovej, 360, tak to funguje. Convert Weight Crystals. Funguje to na základě toho, že vy vezmete nějaký džíry, hodíte tam tohleto a ono vám to hodí Weight Crystaly. Jo, přes něco. Já to tady nevím, jestli to dám dokupy. Jo, protože já nemám teďka zrovna žádný žlutý item, ale to nevadí. Nazdar, holší. Asi půjdu sapa teda, jak to tak vidím, takže filinku ještě tady dořeknu něco ke kostce. Stejně tak funguje Corvent Arcane Dust. Vezmete žlutý item, bílý item, hodíte ho tady k tomu, transmute a hodí vám to surku, že vám to vykonvertuje Arcane Dust a udělá vám to tady tenhle ten žlutý, on je to vlastně přidaný tady, Veilet Crystal. Jo, funguje to úplně stejně zase. Hodím, vidím zase co, potřebuju tohle, dobrý je, že tady přidali ten fill, že to nemusíte vyklikávat, tady z toho je to přidaný tady, nezabírá to nic, dáte fill, hodíte jediný co, žlutý item byste tady vzali, pravým tlačítkem byste tady takhle klikli, dali ho, transmute, vyhodí vám to. Resellable parts, stejně tak, convert gem, to funguje tak, pohoda, ještě ukážu, vydržte v těcí chvilinku, ještě ukážu tady lidem. Ve druhém aktu v Hidden Campu, tady kluci se mnou budou asi možná cestovat z klanu, to je takový můj doprovod dobrý. Ve druhém aktu, když vlezete tady v té šéfce malý, tak ona prodává kromě všech, řekněme, designů, což jsou Hellfire amulet ringy a Hellfire, Hellfire amulety a Hellfire ringy, tak to dělá tady ty věci. A potřebujete třeba esence topaz, jo? Já si jich tady pár vyhodím, abyste viděli, jak to funguje. Jestli mám dostatek těch. Jo, dej co chceš, já vezmu sapa, takže vemte co chcete. Já potřebuju nějaký tady ty, jo mám tady 10. Zase, tam vidíte, já mám tady červený, takže já tyhle ty hodím do pryč, protože ty jsou úplně na nic pro mě. Tak. A vy potřebujete, když se podíváte tady do toho. To je tady, 9 jakýkoliv gemů. Potřebujete tady ten červený, zase když chcete červený gemy z toho, červený, když žlutý, žlutý, fialový, klasický, jak jste to tam viděli, hodím, transmute a změní mi to zelený ve 14 červený, třeba, jo, přidá se mi to k těm, co jsem měl, takže takhle, jo, tady mě zbydou ty zbytky, takhle to funguje.
Stejně tak funguje Equip Level, to jsem v životě nepoužil tohle, useless totálně. Skill Convert Set Item, to jsem ještě nedělal, že vám to předělává set item, nedělal jsem to ještě, opravdu, ještě jsem to ani jednou neudělal, takže nevím, jestli je to užitečný, nemám s tím zkušenost, možná jo, možná ne. Upgrader item, to funguje tak, že vezmete žlutý item, hodíte ho pravým stejně tak, jak třeba tenhle, musí být žlutý, nafilujete a ono vám to udělá, má tam nějaký random chance, že vám to udělá z toho nějaký legendární setový item, takže můžete takhle vylepšovat různě džíry, vezmete potřebu čestku na nějaký set, udělám si U, takhle vám ukážu ten postup úplně ideálně, abyste to viděli v praxi, takhle si vyhážu tyhle, vidím, že tady mám žlutý, česty, hodím žlutou čestu, říkám, kurňa, potřeboval bych, já nevím, nějakou věcičku vychytanou. Upgrade item, vyhodím rare item, to je rare chest, takže item, nafiluju, hop, a mám tady z toho Heart of Iron. A takhle je tam random, různě se tam točí samozřejmě na vaší klasu ty věci, jo, takže takhle to vypadá. A Reforge Legendary, to znamená, že vezmete legendárku, hodíte ji tam a zase naplňte to, teď jim stojí to dost surech, takže hodně bounty je potřeba projít a docela Forged Souls taky dost. A vy to naplníte, transmutujete to, ono vám to rerolne ten item a máte tam šanci, že to bude Ancient, že to bude Primal Ancient a že vám to hodí jiný staty, lepší staty a takhle, takže proto se to dělá. Hodně lidí to dělá, když už má fakt top gear a už jenom a dostatek surech, takže takhle. Takže to všechno asi ke kanajíně kostce. A tady k těm věcem, doufám, že jsem na nic nezapomněl, to tady vyhážem a už jdem něco dělat, protože už mě fakt bolí huba. Jako to nic vezlím, ale myslím si, že když tady nějakou hodinu 10 minut mluvíte o tom, co všecko v téhle hře jde, tak vás to bolí. Jo, hele, je furt hratelný ten build na toho Arachira. Počkej.